Kdo má zájem, během 5 minut začne divadlo, které trvá jenom velice krátce, které začne tak během 5 minut. Takže vám necháme ještě dopít, dojíst, můžete si ještě něco koupit. Pojďte chlapci k nám, koledy vám dám, po jablíčku, po hoříšku, oblečte se do kožíšku. Budeme zpívat koledovat. Venku zima mráz, slyším divný hlas. Ptáci v povětří zpívají, pastuškové vytrubují. Ptáme se na to, jaké jsou ty skutečné hodnoty, jestli jsou jenom opravdu podpultovým zbožím. Tak jako skutečné hodnoty jsou v nás, že jo, v každém, takže já si Vánoce vždycky užívám, no aspoň letos určitě jo, no. Všechno vyřeším přes internet, všechny nákupy a už jako potom jenom jsem doma s rodinou. Všichni to asi říkají, ale tak rodina, láska, zdraví a myslím si, že to tak je, i když to zní tak jako klišé. Tak to si musí nosit každý srdíčku sám, já myslím, že si to každý sám najde. A je dobře, když to najde, tak potom je fajn, že? A líbí se vám tady na trhu? Paráda, jasně, že jo. Super. Bezva. Děkujeme. Jedna z těch věcí, která vlastně to přináší, určitě. Tak se na to podívejte, je to společenské centrum, no. Tak, Já myslím, že si to lidi užívají, bezva. děkujeme. Prosím. Maminko, zítra už jsou Vánoce. Už jsem měl poslední políčko v adventním kalendáři. Ano, přesně tak. Tak děti, a teď už hezky spát a těšte se na zítra. Dobrou noc. Jo, tak konečně jsou zítra ty Vánoce. Doufám, rodino, že dostanu všechno, co jsem si přál. Sestra, na to pohrdavě, no to určitě, no to zapomeň, malej. Pitomý Vánoce. Co jsou ty skutečné hodnoty? Skutečné hodnoty, no dneska to tady bylo krásně cítit, ta skutečná hodnota. Ta atmosféra byla úžasná a to propojení vlastně všech těch lidí bylo vidět tam, jak jste hráli krásně to divadlo, i tady, jak ti lidi chodili, takže to je to, co je neochopitelné. Tam mají věci, které jsou uchopitelné a které jsou jasné, ale tyhle věci jsou neochopitelné a ty musíme cítit. A ty máme vlastně na to srdíčku a když to cítíme, tak je nám prostě takhle teplou srdce. Je nám sice zima venku, ale je nám teplou srdce. A o tom to je tady hlavně. A to se mi tady líbí a to jsou ty skutečné hodnoty, které se nedají vlastně na tým pultě jakoby koupit, ale tím, že si tu vezmete, tak vlastně tu radost si vlastně vezmete sebou. A pak si ho doma ochutnáte a vzpomenete si na to, jaká atmosféra tady byla a tím si je zase znova uvědomíte a prožijete. A o tom to je. Děkuji. Nic nebude, nic nemáme, nasedat a jdem nakupovat. Tam si zajdem do hypáče, na mekáče, na hambáče. Synek povídá a navrhuje, že by radši mohli jít spolu také na procházku do lesa a nazdobit stromeček zvířátkům. Sestra na to povídá, že by to udělala velmi ráda a že večer si potom můžeme společně nazdobit stromeček. A podle čeho vybírají lidi jako stromek? A podle toho, kolik mají místa doma, někteří podle financí. A jaké jsou ceny vlastně, jakože co je levné a co drahé? Nebo... A nejlevnější druh je smrk stepilý, jo. Vydrží nejmíň, nejrychleji opadává. A nejdražší jsou jedličky kavkazské, které rostou ku příkladu 9-10 roků. Jo? Potom máte mezi tím borovice, smrk pichlavý a jedle obrovské, balzámový a tak dále. A pohybuje se to jak cenově? A máme ceny do 2 a nad 2 metry. Příklad smrk stepilý do 2 metrů 170, na 2 metry 220.
ty jedličky kavkazské, nejdražší do 2 metrů 560, na 2 metry 630. Co jsou vlastně ty skutečné hodnoty pro vás obecně? Já většinou ve stánku pod pultem mám kasu. Takže podpultová kasa? To je ta hodnota, jo? No tak, že to si člověk schovává to nejcennější, že? Ty máš pod pultem co? Já mám pod pultem. Já to se snažím vyndat na pult. Skutečné hodnoty v mém životě nejsou až tak z tohoto světa, protože tady si toho člověk moc nepřivlastní, ani si to neveme. A skutečné hodnoty jsou duchovní hodnoty, které prostě na Vánoce se jakože slaví narození Ježíše, ale to skutečné gro křesťanství se událo na Velikonoce v Jeruzalémě a pro mě největší hodnoty jsou prostě ty, které přinesl Ježíš na kříži pro člověka, který byl před Bohem odsouzený, ztracený a dneska máme přístup prostě skrz jeho krev do Božího království. Takže to jsou pro mě hodnoty, které ctím a které mají cenu. Synek praví, maminko, už vyšla první hvězdička, už můžeme večeřet. Tatínek se usměje a řekne, no, já už mám od rána takový hlad, že už vidím i to zlaté prasátko. Maminka paví, tak hezky ke stolu a poděkujeme za ty dary. Máme štědrovečerní houbovku a dobrého kapra. Tak všem děkujeme, že jsme se tu mohli zase letos tak hezky setkat. A nad miskou z kořápek se radovali, jak jim ty lodičky hezky svítí. No já jíst nebudu, já jsem se najedla toho cukroví, je mi blbě. Tatínek na to, no mi je taky docela blbě, zase z těch chlebíčků. A maminka se naštve a praví, no tak ty rybí prsty mám vyhodit, nebo co? A vůbec, dárky až po jídle, jeste. Tatínek spravuje televizi ránou pěstí a najednou pomoc! Pomoc, začalo to hořet! Pomoc, hoří ten blikající řetěz! Víte co, zajděte rychle k sousedům pro hasící přístroj, rychle, zajděte tam! A co kdybychom ty naše sousedy dneska pozvali k nám na ten štědrý večer, když tam mají tak zkaženou náladu? Děkujeme. Teď přejeme všem krásný štědrý den a Vánoce. A ne hlavně nějakou krkovičku.